Jmenuji se František Novák a je mi 83 let. Celý svůj život jsem prožil v této malé chaloupce na konci vesnice Břežany, asi 50 kilometrů od Prahy. Dům zdědil můj otec po svém otci a já po něm. Stěny pamatují generace našich rodin, jejich radosti i slzy. Moje žena Marie zemřela před 5 lety na rakovinu. Od té doby žiji sám se svými vzpomínkami a fotografiemi, které mám rozvěšené po celém domě. Každé ráno si vařím kávu v staré smaltované konvici a sedím u okna, kde pozoruju vesničany, jak spěchají do práce nebo na nákup. Děti už mají své životy. Syn Pavel bydlí v Praze s rodinou, dcera Věra se odstěhovala do Brna. Navštěvují mě občas o víkendech, přivezou vnuky, ale cítím, že se jim zdám stále více jako břemeno. Možná mají pravdu. Možná už opravdu nikomu nejsem k užitku. Ale mám jedno tajemství, které nikdo nezná. Tajemství, které jsem střežil 40 let. Je schované v malém sejfu za knihovnou v obývacím pokoji. Nikdy jsem ho neotevřel před nikým jiným. Dnes jsem se rozhodl, že je čas. Bylo sobotní ráno, když jsem uslyšel zvuk auta před domem. Podíval jsem se z okna a uviděl Pavlovu modrou škodovku. Vystupoval z ní se svými 2 syny, 16letým Tomášem a 14letým Jakubem. Moje srdce se rozradostilo. Návštěvy byly vzácné a vždy mě potěšily. Dědečku, zavolal Jakub a běžel ke mně s úsměvem. Tomáš šel pomaleji, s rukama v kapsách, jak to u teenagerů bývá. Pavel vypadal unaveně, měl kruhy pod očima. Ahoj tati, řekl Pavel a objal mě. Doufám, že ti nevadí, že jsme přijeli bez ohlášení. Kluci chtěli strávit víkend na venkově a já potřebuju trochu odpočinout od města. Uvařil jsem kávu a vytáhl domácí koláče, které mi donašela sousedka paní Svobodová. Seděli jsme u kuchyňského stolu a Pavel mi vyprávěl o své práci, o stresech, o tom, jak těžké je v dnešní době vychovat děti. Tomáš a Jakub mezitím zkoumali dům. Vždycky je fascinovaly staré věci, hodiny s kyvadlem, lovecké trofeje po pradědečkovi, staré knihy v němčině. Nevěděl jsem, že tento víkend změní všechno. Dědečku, co je tohle za kovovou skříňku? Zeptal se Tomáš z obývacího pokoje. Srdce se mi takřka zastavilo. Kluci posunuli knihovnu stranou a našli můj sejf. Šel jsem k nim s klidným výrazem, ale uvnitř se mi všechno třáslo. To je starý sejf, který tu byl už za mého otce, řekl jsem co nejpřirozeněji. A co je v něm? Ptal se dychtivě Jakub. Staré papíry, dokumenty k domu. Nic zajímavého, odpověděl jsem rychle. Ale viděl jsem v jejich očích zvědavost. Pavel se přidal k nim a také si sejf prohlížel. Tati, tohle vypadá na docela drahý kus. Možná bys ho měl otevřít a podívat se, jestli tam nejsou nějaké cennosti. Víš, pro případ, že by se něco stalo? Jeho slova mě zasáhla jako blesk. Pavel myslel na moji smrt. Možná měl pravdu. Možná už byl čas říct jim pravdu. Kombinaci jsem zapomněl, zalhal jsem. Je to tak mnoho let. Mohl bych to zkusit rozluštit, nabídl se Tomáš. Učíme se o tom ve škole. Většina lidí používá významná data. Vzdychl jsem. Věděl jsem, že tento okamžik jednou přijde. Tu noc jsem nemohl spát. Ležel jsem v posteli a myslel na Marii, na naše společné roky, na to, co jsem slíbil. Slíbil jsem jí, že naše tajemství zemře se mnou. Ale možná se mýlila. Možná děti a vnuci mají právo to vědět. Ráno jsem vstal brzy a uvařil si kávu. Seděl jsem u kuchyňského stola a díval se na fotografii Marie na komodě. Co mám dělat, lásko? Šeptal jsem k ní. Už jsem starý a unavený, možná je čas. Pavel vstal kolem 8 a přidal se ke mně do kuchyně. Dobře jsi spal, tati? Přemýšlel jsem o tom sejfu, řekl jsem pomalu. Možná bychom ho měli otevřít. Jeho oči se rozzářily. Opravdu? Vzpomněl jsi na kombinaci? Ano, přikývl jsem. Ale předtím vám musím něco říct. O své minulosti. O věcech, které jsem nikdy nikomu neřekl. Kluci se mezitím probudili a snídali cereálie u televize. Pavel je zavolal do kuchyně. Dědečka má něco důležitého k řečení, oznámil jim. Všichni 3 se na mě dívali očekávavě. Cítil jsem, jak mi srdce buší v hrudi. Sedněte si, řekl jsem tiše. Tohle bude dlouhé vyprávění. Bylo to v roce 1985, začal jsem pomalu. Už jsem byl ženatý s babičkou Marií 20 let a vy, Pavle, jste byl malý kluk. Pracoval jsem jako účetní v místní továrně na nábytek a Marie učila v základní škole. Tomáš a Jakub se opřeli lokty o stůl a poslouchali pozorně. Pavel si nalil další kávu.
V té době bylo všechno jiné. Komunismus, složitá doba. Lidé se báli mluvit nahlas o svých skutečných názorech. Ale my s Marií jsme se rozhodli udělat něco, co by nám mohlo přinést velké problémy. Udělal jsem pauzu a podíval se z okna na zahradu, kde Marie pěstovala růže. Marie byla těhotná, pokračoval jsem. Ale ne se mnou. S mužem, kterého milovala dřív, než jsme se vzali. Jmenoval se David a byl to Žid. V té době, nebylo jednoduché být jiný. Pavel se na mě díval s úžasem. Tati, to jsem nikdy nevěděl. David musel utéct ze země. Politické problémy. Marie byla zoufalá, protože byla těhotná a on o tom nevěděl. Rozhodl jsem se jí pomoct najít ho. Jakub se naklonil dopředu. A našel si ho, dědečku? Usmál jsem se smutně. To je jen začátek příběhu, chlapče. Najít někoho v 80. letech nebylo jednoduché, pokračoval jsem. Neexistoval internet, mobilní telefony. Všechno se muselo dělat osobně, opatrně. Začal jsem psát dopisy do židovských komunit po celé Evropě. Kladl jsem otázky opatrně, abych nevzbudil podezření úřadů. Marie mezitím těžce nesla těhotenství. Byla smutná, plakala často. Pavel si masíroval spánky. Proč mi to nikdy neřekla? Protože tě milovala jako svého vlastního syna. Odpověděl jsem jednoduše. A protože jsme se dohodli, že to bude naše tajemství. Po 6 měsících hledání jsem dostal odpověď z Vídně. David tam pracoval jako učitel na židovské škole. Žil sám, nikdy se neoženil, pořád myslel na Marii. Tomáš se zeptal. A co si udělal? Naplánoval jsem cestu do Vídně. To bylo v té době velmi riskantní. Musel jsem požádat o povolení k výjezdu, vymyslet si důvod. Říkal jsem, že jedu navštívit bratrance. Marie byla už v 7. měsíci těhotenství. Doktor říkal, že by neměla cestovat. Ale ona chtěla jet se mnou. Musela vidět Davida, musela mu říct o dítěti. Vzdychl jsem hluboko. Tak jsme se vydali na cestu, která změnila naše životy. Cesta trvala celý den, pokračoval jsem ve vyprávění. Nejdřív vlakem do Bratislavy, pak autobusem na hranice. Marie se cítila špatně, ale nevzdávala se. Na hranicích nás důkladně kontrolovali. Ptali se na účel cesty, kontrolovali doklady. Marie seděla v čekárně a držela se za břicho. Bál jsem se, že porodí přímo tam. Jakub se naklonil blíž. To muselo být děsivé. Bylo, přikývl jsem. Ale Marie byla odvážná žena. Když konečně dorazila do Vídně, byla už úplně vyčerpaná. Našli jsme levný hotel blízko židovské čtvrti. Další den jsem šel najít Davida. Škola byla malá, stará budova s vysokými okny. Když jsem se na něj zeptal, sekretářka mě poslala do 2. patra. Udělal jsem pauzu a vzal si doušek. David byl vysoký, štíhlý muž s tmavými vlasy a brýlemi. Když jsem mu řekl, kdo jsem a proč jsem přijel, úplně zbledl. Nemohl uvěřit, že Marie je těhotná s jeho dítětem. Pavel se zeptal tiše. Jak reagoval? Začal plakat, řekl jsem jednou. Říkal, že o ní myslel každý den od chvíle, kdy musel odejít. Že ji nikdy nepřestal milovat. Když jsem Davida přivedl do hotelu, Marie seděla u okna a dívala se na ulici. Když ho uviděla, začala plakat. Pokračoval jsem v příběhu. Objali se a dlouho spolu mluvili německy. Marie se to naučila ve škole. Já jsem seděl v křesle a pozoroval je. Viděl jsem, jak moc se milují. Tomáš se zeptal, nebyl jsi žárlivý, dědečku? Zamyslel jsem se. Možná trochu. Ale hlavně jsem byl smutný. Věděl jsem, že Marie nikdy nebude úplně šťastná se mnou, protože její srdce patří někomu jinému. David chtěl, aby Marie zůstala ve Vídni. Řekl, že by se postaral o ní i o dítě. Že by se vzali. Ale Marie odmítla. Pavel se podivil. Proč? Protože tě milovala, Pavle. Ty jsi byl tehdy 7letý kluk a ona tě nemohla opustit. A také proto, že by to znamenalo, že už nikdy nespatří Čechy. Strávili spolu 2 dny. Mluvili, plakali, smáli se, vzpomínali na staré časy. David položil ruku na Maríno břicho a mluvil k nenarozenému dítěti. 3. den jsme se museli vrátit domů. David nám dal něco, co jsem celé ty roky schovával v sejfu. Všichni 3 se na mě dívali s napětím. Co to bylo? Zeptal se Jakub šeptem. David nám dal 3 věci, řekl jsem pomalu. Za prvé, svůj zlatý řetízek s Davidovou hvězdou, který dostal od své babičky. Chtěl, aby ho dítě jednou dostalo jako památku na něj. Za druhé, psal dopisy.
Každý měsíc posílal dopisy adresované dítěti, které se mělo narodit. Psal o svém životě, o své lásce k Marii, o tom, co by rád naučil své dítě. Pavel se zeptal chvějícím se hlasem. A co třetí věc? Peníze, odpověděl jsem. David pocházel z bohaté rodiny. Před útěkem z Československa ukryl zlaté mince a šperky. Ve Vídni je postupně prodával a posílal peníze pro své dítě. Přes 20 let. Tomáš zíral na mě. Kolik peněz? Hodně, více než jsem kdy viděl na jednom místě. David chtěl, aby jeho dítě mělo zabezpečenou budoucnost. Aby mohlo studovat, cestovat, být svobodné. Marie se vrátila domů a za měsíc porodila. Byla to holčička, dali jsme jí jméno Věra. Pavel se rozzuřil. Věra? Moje sestra? Chceš říct, že Věra není tvoje dcera? Přikývl jsem smutně. Věra je Davidova dcera. Ale já jsem ji miloval jako svou vlastní. Stejně jako tebe. Ticho bylo skoro hmatatelné. Pavel vstal od stolu a začal se procházet po kuchyni. Celý můj život je lež, řekl nakonec. Není to lež, Pavle, řekl jsem tiše. Láska není lež. Marie tě milovala jako svého syna. Já jsem tě miloval jako svého syna. Rodina není jen o krvi. Pavel se posadil zpátky ke stolu a položil hlavu do dlaní. Proč mi to nikdy neřekla? Protože se bála, že změníš svůj pohled na ní. Že budeš mít pocit, jako bys nebyl důležitý. Ale byl jsi. Byl jsi důvod, proč zůstala. Kvůli tobě obětovala svou lásku. Jakub se zeptal. A teta Věra to neví? Ne. Marie chtěla, aby to nevěděla nikdy. Říkala, že by to bylo pro ní příliš bolestivé. Vědět, že má otce, kterého nikdy nepoznal. Ale David psal dopisy, připomněl Tomáš. Ano. Každý měsíc až do své smrti před 10 lety. Všechny dopisy jsou v sejfu. Jsou psané česky. Naučil se kvůli Věře. Psal o svém životě, o historii, o věděních. Psal, jako by s ním mluvil. Pavel se zvedl a šel k oknu. Marie to všechno nesla sama? Ne. Každý večer jsme si sedli do obývacího pokoje a četli Davidovi dopisy. Plakali jsme spolu, smáli se spolu. Byli jsme jako knihovna plná rodinných příběhů. Marie říkala, že chce počkat, až Věra bude dospělá a šťastná. Pak jí řekne pravdu. Ale rakovina jí dostala dřív než mohla. A co teď? Zeptal se Pavel. Podíval jsem se na všechny 3. Teď je to na vás. Otevřeme sejf a vy se rozhodnete. Šli jsme společně do obývacího pokoje. Kluci posunuli knihovnu a já se postavil před sejf. Moje ruce se třásly, když jsem točil číselným kódem. Jaké je heslo? Zeptal se Tomáš. Datum narození Věry, odpověděl jsem. 15. dubna 1986. Sejf se otevřel s tichým cvaknutím. Uvnitř bylo přesně to, co jsem slíbil. Zlatý řetízek s Davidovou hvězdou. Stoch dopisů převázaných modrou stužkou a malý kožený sáček s mincemi a bankovkami. Pavel vzal dopisy do rukou. Byly uspořádané podle data, nejstarší z roku 1986. Otevřel první. Moje drahá Věro, četl nahlas. Dnes ses narodila a já jsem nejšťastnější muž na světě, i když tě nemohu držet v náručí. Tvoje máma mi napsala, že jsi krásná a zdravá. Máš její oči a možná moje vlasy. Pavel se zastavil a otřel si oči. Tomáš a Jakub seděli tiše a poslouchali. Vzal jsem další dopis z roku 1990. Dnes ti jsou 4 roky, Věro. Možná už umíš číst jednoduchá slova. Doufám, že budeš mít ráda knihy tak jako já. Posílám ti obrázek školy, kde učím. Možná sem jednou přijedeš na návštěvu? Jakub se zeptal, kolik je těch dopisů? Spočítal jsem je. 252, jeden každý měsíc 24 let. Pavel vzal zlatý řetízek. Tohle je opravdu krásné. David říkal, že patřil jeho babičce, která zemřela v koncentračním táboře. Je to jediná věc, která zůstala z jeho rodiny. Seděli jsme v obývacím pokoji a mlčeli. Pavel držel dopisy, Tomáš si prohlížel zlatý řetízek, Jakub počítal peníze. Je tu skoro 1 000 000 korun, řekl Jakub s údivem. David byl úspěšný učitel a spisovatel. Napsal několik knih o židovské historii. Všechny peníze z prodeje posílal sem. Pavel se zeptal, co by chtěla máma, abychom udělali. Zamyslel jsem se. Řekla by, že je to na vás. Ale myslím, že by chtěla, aby Věra věděla pravdu. Zaslouží si poznat svého otce, i když už není naživu. Ale co když se naštve? Co když jí to zlomí srdce? Ptal se Pavel. Možná ano, ale možná jí to dá pokoj. Věra byla vždycky jiná než ty, Pavle.
Byla nadaná na jazyky, milovala historii, měla jiný humor. Možná teď pochopí proč. Tomáš se zeptal. A co my? Jsme vlastně jen tvoji nevlastní vnuci? Usmál jsem se a položil mu ruku na rameno. Jste moji vnuci každým způsobem, který má význam. Láska není o krvi, chlapče. Je o tom, že se o někoho staráš každý den svého života. Pavel vstal a začal se procházet po pokoji. Musím si to promyslet. Tohle je velké rozhodnutí. Můžete si vzít dopisy domů, nabídl jsem. Přečtěte si je. Poznáte Davida, poznáte, jaký byl člověk. Pak se rozhodnete. Jakub se zeptal. A co ty, dědečku? Nejsi smutný, že máma milovala někoho jiného? Podíval jsem se na fotografii Marie na komodě a usmál se. Víš, Jakube, naučil jsem se něco důležitého za všechny ty roky. Láska není o vlastnictví. Je o tom, že chceš, aby byl někdo šťastný. Marie byla se mnou šťastná. Možná ne tak, jak byla šťastná s Davidem, ale byla. Měla domov, rodinu, děti, které milovala. A já jsem měl ženu, která se o mě starala a respektovala mě, i když její srdce patřilo někam jinam. Pavel se posadil zpátky ke stolu. To muselo být těžké, tati. Bylo. Ale také to bylo krásné. Věděl jsem, že Marie zůstala se mnou ne proto, že musela, ale proto, že se rozhodla. Každý den se rozhodla být mou ženou, být matkou mých dětí. A David byl dobrý muž. Mohl se pokusit přesvědčit Marii, aby odešla se mnou. Mohl se pokusit vzít jí ode mě. Ale neudělal to. Respektoval naše manželství. Respektoval tě, Pavle. Tomáš se zeptal. Potkal jsi ho ještě někdy? Ne. Ale psali jsme si občas. Krátké dopisy o počasí, o práci. Nikdy jsme nemluvili o Marii nebo Věře. Ale věděl jsem, že mě má rád, protože jsem se staral o jeho rodinu. Když zemřel před 10 lety, jeho právník mi poslal dopis. David mi děkoval za to, že jsem byl dobrým otcem jeho dceři a dobrým manželem ženě, kterou miloval. V místnosti bylo ticho. Pavel vzal z toho dopisů a schoval je do tašky. Vezmu si je domů a přečtu si je všechny. Pak zavolám Věře a poprosím ji, aby přijela. Myslíš, že jí to řekneš? Zeptal jsem se. Nevím. Možná. Musím si být jistý, že je to správná věc. Máma ti říkala, proč čekala tak dlouho? Přikývl jsem. Bála se. Bála se, že Věra bude cítit, jako by celý její život byl lž. Bála se, že se naštve na ní, že ji opustila. Bála se, že bude litovat, že se narodila. Ale Věra je teď 34 let. Má vlastní rodinu, vlastní život. Je silná žena. Jakub se zeptal, a co s těmi penězi? To je na Věře, odpověděl Pavel. Jsou její. David je šetřil pro ní. Tomáš se podíval na zlatý řetízek. Je opravdu krásný. Víš něco o Davidově babičce? Jen to, co mi řekl. Jmenovala se Růžena a byla učitelka jako on. Zemřela v Terezíně v roce 1943. David říkal, že byla nejchytřejší žena, kterou znal. Pavel zabalil řetízek do hedvábného kapesníčku. Věra si zaslouží mít něco po své skutečné babičce. Všechny babičky jsou skutečné, Pavle, řekl jsem tiše. Marie byla také její babičkou, protože ji miloval. Seděli jsme ještě chvíli v tichu, každý ponořený do svých myšlenek. Děkuju ti, tati, řekl nakonec Pavel. Za to, že jsi nám to řekl. Muselo to být těžké všechny ty roky. Víš, co je nejpodivnější? Řekl jsem, když jsme balili dopisy zpátky do sejfu. Celé ty roky jsem se bál tohoto okamžiku. Bál jsem se, že když vám řeknu pravdu, přestanete mě mít rádi. Jakub mě objal. To je hloupost, dědečku. Jsi nejlepší dědeček na světě. Možná je dobře, že jsme to našli, řekl Tomáš. Tajemství jsou těžká na nošení. Měl pravdu. Cítil jsem se, jako bych shodil těžký batoh, který jsem nesl 40 let. Už nemusel jsem lhát, už nemusel jsem předstírat. Marie by byla pyšná na to, jak jste to přijali, řekl jsem. Vždycky říkala, že máme nejlepší rodinu na světě. Pavel se usmál. Možná trochu netradiční rodinu, ale stále rodinu. A co budete říkat Věře? Zeptal jsem se. Pravdu, ale opatrně, s láskou. Ukážeme jí dopisy postupně, necháme jí často vstřebat. A budeme jí říkat, že David byl dobrý muž, dodal Tomáš. Že ji miloval, i když ji nikdy nepoznal. A že ty jsi byl také dobrý otec, řekl Jakub. Protože jsi byl. Objal jsem všechny 3. Poprvé po mnoha letech jsem se cítil úplně v klidu. Marie by byla šťastná, řekl jsem tiše.
Konečně může odpočívat v pokoji. Slunce zapadalo za kopce a my jsme seděli v obývacím pokoji, obklopeni láskou a vzpomínkami. Rodina není vždycky jednoduchá, ale je to to nejdůležitější, co máme. O měsíc později přijela Věra s celou rodinou. Pavel jí mezitím postupně vysvětlil celý příběh a ukázal jí Davidovi dopisy. Byla smutná, ale také zvědavá. Chtěla vědět všechno o svém biologickém otci. Seděli jsme všichni v obývacím pokoji. Pavel s rodinou, Věra s manželem a dětmi, já uprostřed všech. Věra držela zlatý řetízek a četla jeden z Davidových dopisů. Píše mi o své babičce, řekla se slzami v očích. O tom, jak učila děti číst i za války, jak byla odvážná. Jsi na ní podobná, řekl jsem jí. Také jsi učitelka, také jsi odvážná. Věra se na mě podívala. Táto, budu ti pořád říkat táto, protože jsi mě vychoval. Ale jsem vděčná, že jsem mohla poznat i svého biologického otce. David by byl pyšný na ženu, kterou se stala, řekl jsem jí. Marie určitě byla. Její děti se dívaly na staré fotografie a čítali některé dopisy přeložené do děčtiny.